Ne, chtěl jsem to podívat, třeba dropane, dobře. Pokud ne, tak budete muset sdílet na dvojici sítí. Jinak, ještě než si jdeme do dolu, tak musíme všichni znát hamířský pozdrav, který zní... Zdař Bůh. Zdař Bůh. No a abych věděl, že to všichni umíte, tak si to skupinově natrénujeme, protože jinak do dolu nepůjdeme. My zásadně pouze s tímto pozdravem. Já vám to odpočítám. Tak pojďme. Raz, dva, tři. Zdař Bůh. Odejme tomu. Už někde bylo lepší. Tak, no a já myslím, že nám nebrání nic o tom, abychom přestoupili. Tady 167 schodů, opatrně, možná se nám bude motat hlava, ale to je taky běžné. Kdybyste se náhodou už potom nevěděl, víš? Kdybych já se náhodou ztratil, jak ti já. Všecko to mám.